naše největší řeka Labe. Majestátní a tajemná, pro mnoho kaprařů se stala osudem a životní láskou, dovede být štědrá i krutá. Ukrývá poklady, které nám nedovolují usnout a které nás ženou znovu a znovu na její břehy. Lov na ní bývá často velice náročný, ale o to cennější je pak odměna v podobě ulovení krásné panenské ryby. Labe prostě musíte milovat. Mezi takové blázny patří i David Forst, který se vám v dnešním dílu pořadu Carp Time podaří přiblížit lov na této řece. Jeho hostem bude Martin Jandík z týmu Imperial Bites Rich Monkey. Společně se pokusí během poměrně krátkých časových úseků ulovit na třech různých úsecích Labe kapra přes 10 kg. Vzhledem k častému stěhování a poměrně nepříznivé předpovědi počasí budou naše rybáři přespávat ve svých automobilech a tomu také přizpůsobí volbu jednotlivých míst. Právě volba místa bude pro úspěch jejich mise tím nejdůležitějším faktorem a proto bude nutné vše řádně promyslet. Nutnou pomůckou této výpravy bude i malý člun iBoat 160, který je ideálním labským pomocníkem, obzvláště při kratších výpravách. Nezbývá již nic jiného, než nachystat nástrahy a pustit se do samotného lovu, na který je k dispozici díky omezení doby lovu dle rybářského řádu pouhých 22 hodin. I to je ale někdy na Labi dostatečná doba na pěkný úlovek. Štěstí přeje připraveným a proto je nutné si svá lovná místa řádně připravit. Potřebujete nástrahy, kterým věříte, a musíte být obezřetní také se způsobem krmení. Při tomto krátkodobém lovu není nutné na místo vyházet mnoho kilogramů krmení, ale podstatná je především prezentace vaší nástrahy a výběr lovného místa. Pojďme si tedy společně užít jedno krásné podzimní labské dobrodružství. Podle očekávání první večer úlovek nepřinesl. Oproti předchozímu dni se řádně ochladilo, což nebyla úplně dobrá zpráva. Bylo nutné připravit si dobrou snídani a pustit se znovu do práce. A je tady první záběr naší výpravy. Jež podle způsobu boje to nevypadá na rybu, pro kterou jsme si přijeli. Malý Cain neodolal atraktivní plovoucí nástraze a montáži zvané Ronnie Rig, kterou Martin nastražil ve snaze o rychlý záběr. Takže před chvilkou jsem chytil Caina a jdu to tam hned zpátky. Doufám, že se povede konečně kapr. Po dlouhé době, ale přece je tady další díl pořadu Carp Time. Tentokrát jsme nevyrazili někam do zahraničí, ale na přání mnoha z vás natáčíme na největší české řece, na řece Labi. Můj původní plán byl rybařit na třech různých úsecích a na každém z nich se pokusit ulovit kapra přes 10 kg. Bohužel se včera dost zásadně ochladilo, ta změna počasí je hodně razantní a myslím si, že to rybu zastavilo, protože minulý týden se zase na řece nachytalo hodně krásných ryb, včetně obrovského šupináče 26 kg, který byl ulovený na Uncle Bait, na spodním úseku Labe. Čili budeme to mít trošku komplikované, uvidím, jak to celý bude probíhat. Hostem dnešního pořadu je Martin Jadník, což je člen elitního týmu Imperial Baits a Rich Monkey. Zatím chytil dva cejny, ale zkusíme, co půjde. Já jsem se teď rozhodnul, že namíchám Method Mix a zkusím, jestli to tu rybu nerozjede. A každopádně zítra je v plánu se stěhovat. Takže držte nám pěsti, jsme na Labi. Method Mix je na řece výbornou volbou především v zimních měsících, kdy dokáže rybu dobře vyprovokovat k tomu, aby se začala krmit. Uvidíme, zdali bude Davidova teorie správná. Jdeme na to. Vinné klobásky, dneska kobítku. Posilnit se samozřejmě musí také naši rybáři. Multifunkční toaster Rich Monkey Factory. Podívejte na tu nádheru. Opravdová chuťovka, které neodolal ani místní pes, ale ucítili ji patrně také ryby, protože Martinovi přišel během jídla další záběr. Tentokrát to již vypadá na kapra, ale nejspíše to zase nebude ten, na kterého čekáme. Každopádně první kapr na břehu je vždycky dobrou zprávou.
Takže první kapr naší výpravy. Není to přesně to, co jsme čekali, ale nevzdáváme se a bojujeme dál a jdeme ho pustit fešáka. Takže moje oblíbená montáž, Ronnie Rick a popka zalitá esencí pepř a elit, obalená Power Puff drpastě. Dobrá zbraň. Začíná se nám slušně rozpoukávat. Podle předpovědi se k nám blíží silný vítr až 80 km v nárazech, což oba doufáme, že ty ryby to dobře rozhejbe a nám se konečně podaří chytit kapra na 10 kg, pro kterého jsme sem přijeli. Takže nám držte palce a my se budeme někam muset jít schovat. Nezbývalo tedy, než ještě jednou převést montáže a připravit se na příchod silného větru. Oba jsme věřili, že by to mohlo být to pravé. Samozřejmě bychom se raději na břehu slunili, ale termín výpravy jsme si nemohli vybrat a bylo nutné se prostě poprat s tím, co nás čekalo. Vítr pomalu a jistě nabíral na intenzitě a něco viselo ve vzduchu. Jo, a je to tady! Parádní jízda a tentokrát to konečně vypadá na lepší rybu. Tak konečně, pořádná jízda. Od pilíře na banán. To mám banán cold water s banánovou popkou. To je lepší kapr, nemyslím si, že je úplně velký, ale konečně kapr. No. Tak vidíme, jízda krásná. Lapští kapři jsou skvělými bojovníky. I menší ryba vám tady dovede pořádně naložit. Tak pojď! Tak nám sem dorazila vzácná návštěva. Kluci Ota s Pavlem, taky z našeho týmu. A konečně to vystřelilo. Není to kapr 10 kg, na který ho čekáme, ale už to je trochu lepší. Zobnul jednu panáčka banana cold water s banánovou popkou. Takže doufejme, blíží se nějaký déšť, tak to je možná nějaká první vlaštovka, nějaký změny. Tak budeme doufat, máme ještě jednu noc tady na tom místě. Vítr se stěhujeme, ale každopádně tohle už je krásnej labskej šupináč. Nádherná ryba. Chybělo jen kousek k vytoužené 10-kilové hranici, ale nevadí, důležité je, že se ryby na našich místech pohybují. Teď už věříme, že přijde další. Během obou dnů nás na našem místě navštívila rybářská stráž. Je dobré vidět, že se místní organizace dobře stará nejen o ryby, ale dohlíží také na chování rybářů u vody. Setmělo se, projel další vlak, a pak to konečně přišlo. Tak se to povedlo. Už jsem v tom moc ani nevěřil, ale počasí nám fakt jako nehraje do karet. Nicméně rozhodnul jsem se rozkrmit ty místo metodmixem od Bajteku Kirill Tuna, což je taková vždycky moje brzda nějaká, úplně když je fakt nejhůř a je zima, to je prostě věc, kterou používám fakt přes zimní rybolovu. A povedl se nám 11-kilový krásný šupináč. Takže na tohleto místě máme splněno a teďka se můžeme v klidu stěhovat. Takže krásný labský 11-kilový šupináč. Paráda. Pro Davida to ještě nebyl poslední kapr a během chvíle se mu podařilo zdolat ještě jednoho menšího labského šupináče. Cíl výpravy byl tedy na prvním místě splněný, mohli jsme usínat v klidu a přemýšlet o tom, kam se vydáme následující den. Tak je středa ráno, noc byla docela divoká, velký vítr, déšť, ale podařilo se nám splnit první část naší mise, podařilo se nám ulovit kapra přes 10 kg. Celkem jsme tady na tom místě chytli 4 kapry a jak jsme plánovali, dnes je čas přemístit, pojedeme dál po proudu, dnes je úplněk a já doufám, že se nám zadaří i tam, že budeme mít teda 2 dny na dalším místě a pak bychom se chtěli posunout ještě na třetí místo, na úplně velké Labe na severu. Tak nám držte pěsti a ať se to všechno povede.
Takže co se týče mě, je tohle první místo pro mě trošku zakletý. Nepodařilo se mi tady ulovit kapra nad 10 kilo, přestože jsem pro to udělal maximum. Viděl jsem 3 cejny, jednoho malého kapra a včera v podvečer jsem přišel vlastně o rybu z vyvážky zhruba přes 200 metrů. Dostal jsem brutální jízdu v tom brutálním větru a bohužel kapr zůstal někde ve vážce po cestě a tím vlastně pro mě tahle mise skončila. A už teď se těším na další místo a doufám, že tam tu smůlu droby pokořím. Tak vyrážíme. Čeká nás nové místo a s ním i další labská výzva. Tentokrát budeme lovit v hodně industriální lokalitě. Toto místo je proslulé nepříjemným zápachem z místní fabriky a moc dlouho se tu vydržet nedá. Ty necelé 2 dny to tady ale vydržíme a pokusíme se ulovit nějakého místního krasavce. Montáže putují do vody a během návštěvy přichází Martinovi velmi rychlý záběr a my tu máme prvního kapra. Takže nový místo, nový úsek. Jedeme zase na novo. Karty jsou rozdaný. První ryba. Není to kapr přes 10 kg, ale potěšil. Přišel asi hodinku po náhozu. Takže vypadá to, že ryby se tady zdržou a doufám, že to, co jsme si dali jako předsevzetí, tak splníme. Takže tohle, dámy a pánové, je Alice Strawberry. Když už nevíte kudy kam, tak vždycky tahle koule vás vytáhne z brindy. Jo, Elite Strawberry. Tahle kulička je jednou z nejlepších labských nástrah na velké kapry. Každoročně se na ní uloví několik ryb přes 20 kg. Den velmi rychle utekl a my museli stáhnout pruty a připravit se na ráno. To začalo opravdu velmi slibně. Krásné čtvrteční dobré ráno. Konečně jsem se dočkal i já. Asi tak hodinku po náhozu se mi rozděl pravý prut protějšího břehu a na konci tato nádherný šupik, který atakoval hranici 12 kg. Máme z něj velkou radost, hlavně teda já, po těch minulých 2 dnech. A doufáme, že v tomhle rytmu to pojede pěkně dál. Prut se také rozjel Davidovi. Malej, ale krásně zbarvený šupináč. Je úžasný vidět, jak jdou do těch zimních barev. Má krásně zbarvený červený ploutve. Sebral jednu kuličku Monster's Paradise Cold Water s toxovou popkou. A Martin už má další rybu. Místo na druhé straně břehu je opravdu velmi produktivní. Kapr zajel do vásky a tam bylo nutné použít člun. Přátelé, pro mě ráno jako ze sna, druhá ryba přes 10 kg, takže prakticky tady máme splněno. Strašně jsem si přál chytit lisce, konečně ho držím, sebral jednu kuličku Uncle Bites a udělal mi neskutečnou radost. Další důkaz nesmírné krásy labských ryb, opravdu nádherný lisec, tak šup zpátky a už zase zdolávat. Martin si lov na novém místě opravdu užíval. Jedna 20mm kulička Elite Strawberry s růžovou popkou ve stejnojmenné esenci doslova čarovala. Tohle přesně na řece miluju. Před chvilkou jsem z vody vyndal menšího řádkáče a 10 minut na to přichází tenhle nádherný torpédo. Klasický sazan, klasický říčák. Nemá to chybu. Ten se pomalu chýlil ke konci. Týmu panovala dobrá nálada. I na druhém místě se podařilo splnit naši labskou misi a dokonce hned ve 2 případech bylo nutné pečlivě připravit plán na poslední stěhování. Hned brzy ráno jsme začali balit. Davida čekali ještě nějaké pracovní povinnosti a pak již rychle na poslední místo naší výpravy. Čekalo nás velké labe na severu. Takže pátek ráno, rychle balíme. David měl teď ráno ještě 2 záběry rychlý. Jedno velkého kapra přišel, bohužel. Malý ho zdolal, já jsem měl taky ještě jízdu, ten kapr mi smotal oba 2 pruty, labe teď docela rychle teče, takže to zbalíme a valíme na nový úsek. Držte nám palce. Tak rychle se vším do auta a jedeme. Na novém místě chceme být co nejdříve, abychom se stihli na lov řádně připravit. Poslední část našeho dobrodružství se blíží.
labe ve své plné kráse, velké a divoké. Pro mnohé kapraře je teprve velké labe tou pravou řekou a výzvou. Proto bylo jasné, že naše výprava musí končit na jednom ze spodních úseků řeky. Začalo to opět velmi slibně. Takže jsme asi 15 minut na novém místě a právě jsem přišel o docela slušnou rybu, takže jdeme to hodit zpátky a doufám, že to bude lepší a lepší. Tak poslední místo, Labský, jeli jsme až dolů. Tady to místo jsme zvolili záměrně, protože ho znám a myslím si, že je tady šance udělat rybu i přes den. Na to jsme spolíhali a vypadá to, že to zase vyšlo. Martin měl dva záběry asi od menších ryb, jeden mu spadnul. A já jsem teď měl krásnou jízdu. Nevypadá to na nic obrovského, ale asi kapr. Tak je to tam. A vypadá to, že jsme fakt měli štěstí. A myslím si, že tahle ryba bude mít přes těch 10. To znamená 3 labský místa, na každém pouze 2 dny. A na každém chytit rybu přes 10 kg. A já si myslím, že se nám právě tenhle úkol splnil. Tak uvidíme, jdeme odvážit. Takže můžu říct, že naše labská mise je splněná. Na 3 úsecích jsme na každém během necelých 2 dní chytli kapra přes 10 kg. Tady ten to má těsně, má 10 kg 30 asi, ale každopádně je vidět, že pokud se snažíte, nebojíte se stěhovat, znáte lokalitu, samozřejmě máte dobrou nástrahu, tak je možné i takhle krátkým časovým sledu nachytat na naší největší řece krásný ryby. A také řádnou dávku štěstí. Na to si Davide zapomněl. Klukům byl na této výpravě svatý Petr opravdu nakloněný. Štěstí ale musíte jít naproti. A kluci si celou výpravu odmakali a výsledek se dostavil. Blížil se další večer. David se rozhodl, že výpravu následující ráno ukončí. Řeka ale stále neřekla poslední slovo. Voilà, voilà. Labe, carp time. Máme tady krásnýho šupíka. Chvilku před koncem denní doby lovu. Nádherná, krásně zbarvená, široká ryba, zatím největší úlovek naší mise tady a teď už můžeme opravdu s klidem jít spát a říct, že se nám to vydařilo, že paráda. Uncle Bait, popka s jednou kuličkou ze dna, moje oblíbená podzimní nástraha. Takže zdravíme diváky Carp Timeu a děkujeme, Labe. Během rána se Davidovi podařilo ulovit ještě další kapry. Tak máme tady poslední ráno a od 5. hodiny už druhý záběr. Sice menší ryby, zase na Uncle Bait, ale krásný zakončení naší výpravy. Pro mě to dneska dopoledne už končí a myslím si, že to byla opravdu parádní labská výpravička. Ryby byly poměrně aktivní a zbýval ještě čas na poslední zákrm. Krmné dávky nebyly nijak velké, maximálně 1,5 kg bojlic. Poslední ráno se na novém místě dočkal konečně také Martin, který ulovil krásného šupináče. Takže jsem se dočkal konečně i já z 3. místa. Jsem neskutečně šťastný, protože jsem včera svojí vlastní chybou hloupou přišel už o pěknýho kapra a teď mě potěšil tenhle necelý 15 terák. Mám neskutečnou radost. Je to jízda na labi. Po dlouhé výpravě bylo nutné se také pořádně posílit na cestu domů a tak jsme se rozhodli připravit si za pomoci nového toustru od Rich Monkey pořádnou baštu.
Tahle věcička je skvělým pomocníkem na každé výpravě. Nová verze je skladná a odlehčená, takže vám zabere jen minimum místa ve vaší výbavě a ten výsledek v podobě skvělého a teplého jídla za to určitě stojí. Jen se na to podívejte, no, není to nádher. Takže je tady konec naší labské výpravy a s tím se blíží také konec dnešního pořadu Carb Time. Podařilo se nám splnit to, co jsme si předsevzali, to znamená chytit na třech různých úsecích Labe kapry přes 10 kg. Na každém místě jsme nachytali, si myslím, krásné ryby. Rád bych zmínil montáž, jaký jsme používali, úplně jednoduchý. Vlastně montáž, kterou používám já, používám ji vždycky celý rok a na většině vod. Úplně jednoduchý návazec ze stužený šňůrky, soft coated hookling. Už jsem ho ani neslíkal z důvodu, že jsme museli často poměrně daleko nahazovat. Montáž na panáčka, používali jsme bojový Imperial Bites, Elite Strawberry a Uncle Bait, Banana Cold Water, ale Elite Strawberry a Uncle Bait jsme udělali nejvíc záběrů. Martin používal taky úplně jednoduchou montáž z fluorokarbonu, háčky Beak Point, Straight Point. Rich Monkey mají nově prakticky ucelenou řadu bižuterie, kde najdete obratlíky, zarážky, smršťovací hadičky. Prostě je tam kompletní sortiment, umotáte z toho naprosto všechno, včetně komplikovaných UK style montáží. Takže to je prakticky vše pro dnešek. Ještě bych si taky chtěl pochválit nový komplet od Hotspot Design, který mi přišel přímo na naši výpravu, abych ho tady otestoval. Počasí bylo jak na houpačce, 2 dny, velký vítr, pršelo, pročo jsme si vším a opravdu jsem byl po celou dobu v suchu, v teple, jsem s tím velmi spokojený. Takže to už je pro dnešek úplný konec, já se s vámi rozloučím slovy mého kamaráda Jirky, buďte dobrý a na viděnou příště. Ale to ještě není všechno. Řeka byla opravdu velmi štědrá a Davidovi se to znovu rozjelo. Sladká tečka nakonec. Už balíme, ještě mi vyjel prut, tak uvidíme, co nám hlavě přechystalo. Takhle úžasné dovede Labe být. Nám tentokrát ukázalo svoji laskavou tvář a my jsme byli neskonale vděční. Díky, Labe. Já tu řeku prostě miluju. Balíme a ještě mi na rozloučenou vyjel prut s takovýmhle krásným šupíkem. Zase Uncle Bait a myslím si, že tohle už je opravdu poslední ryba, ale nikdo neví. Takže ještě jednou, mějte se krásně. Paris.cz, vše pro rybáře na jednom místě. Ty nejžhavější novinky máme vždy jako první. Exkluzivní produkty, které jinde nenajdete. Skvělé akce a výprodeje po celý rok. Více než 50 000 produktů, dodání do 24 hodin, věrnostní slevy přes 150 značek. Paris.cz, jsme nejoblíbenější rybářský obchod v České republice. Mnoho diváků nám často píše, že jim v našem pořadu chybí testy kaprařských produktů. Snažili jsme se vyslyšet vaše přání a rozhodli jsme se důkladněji podívat na jednu z nejzákladnějších pomůcek k lovu kaprů, kterou je bez pochyby rybářský prut. Pod taktovkou Lukáše Grofa a společnosti Hobby K se nám podařilo sezvat jedny z nejlepších hodců u nás a řádně tak otestovat odhozové vlastnosti prutů britské firmy Witchwood. Takže rád bych přivítal všechny příznivce pořadu Carb Time. Nacházíme se na letišti ve Vrchlabí a rádi bychom vám představili házení z pruty značky Witchwood. Máme tady 3 řady, od krátkých prutů 9-10 stop až po 12 stopí. Samozřejmě pozvali jsme ty nejlepší borce v házení, takže máte se na co těšit. Na letišti ve Vrchlabí se tak sešla opravdu skvělá parta. Pojďme si tedy naše porce řádně představit. Láďa Vráblík, Jíra Ožďanů, Aleš Sedlák, Petr Novotný, Jarda Sekerka, Martin Votoček a Jakub Horvy.
Na dnešní akci dorazil náš kamarád Kuba, který se nespecializuje na závody v házení do dálky a chtěli bychom si ho vzít do parády, naučit ho lepší styl a uvidíme odpoledne, jaký bude výsledek. Uzlík měl vždycky na spodu cívky, aby při hodu nedocházelo k tomu, že ti vlastně letí přes uzlík a vytáhne ti smyčku, která se tady chytne vždycky za očko nebo za jiný očko a tím to ustřelíš. Jasně. A mohlo se začít. Nahazovací modely prutů byly v delších verzích osazeny na vijáky Witchwood Riot 65S, kratší verze pak modely Extricator 5000FD, na kterých byl schodně namotaný vlasec Gardner Shure Pro o průměru 1,28 mm. Používali jsme helikoptérové montáže s 90 a 100 gramovými olovy. Již od začátku bylo jasné, že se bude házet hodně daleko. Doslova na férovku si to při každém hodu rozdávali Aleš Sedlák a věčný vtipálek Jířa Ožďanů. Jarda Sekerka si vzal do parády našeho kamaráda Kubu a my jsme byli zvědaví, jakého zlepšení se dá pod dohledem zkušeného borce během jednoho dne dosáhnout. Takže, co bych musel vytknout k tomu, prostě aby se postavil pořádně, základna na levou nohu, zadní nohu, zítem prut, natáhnout si prostě ruce a při tom hodu vlastně využít jak toho těla, tak švihu těch rukou. Což je takový zásadní věc, když jsem si u toho Kuby všimnul. Tak to je perfektní, takže si ho vezmeš do parády a tak, zkusíme to vylepšit. Zkusíme to nějak prostě vypilovat tu techniku a věřím tomu, že se bude ten hod pohybovat zase nějakých 15-20 metrů dál, možná i víc. V prvním kole si naši hodci vzali do parády pruty Witchwood C201 o standardní délce 12 stop a testovacích křivkách 2,75, 3 a 3,25 liber. Takže máme tady vyhodnocení prvního kola, kde jsme házeli s prutama o dílce 12 stop v různých librážích, 2 3 čtvrtě, 3 libry a 3,25. Vlastně do finále jde Aleš s Jirkou, kde se pohybovaly jejich hody nějakých 157 až 158 metrů. Takže kluci, je to na vás a máte každý poslední hod o absolutního vítěze téhle exibice. Tak držím palce. Tě rozsekám, vole! Vem si, co chceš. Z té ses dneska moc nenajet, nemáš šanci. Kdo z koho? Dva nejlepší borci se připravují na první finále naší exibice. A jdem to tam mlasknout. Jirkovi sebevědomí určitě nechybí, má výbornou techniku a silný je také dost. Bude to ale stačit na Aleše Sedláka, který není zvyklý prohrávat? Tak Jirka hodil ten poslední hod. Poveď se mu, myslím si, že to letělo daleko, ale já ho přehodím. Protože já na to mám. Jdem na to. Tak se na to pojďme podívat. Nápřah a prásk. A letí to zase hodně daleko. Pojďme se tedy podívat, kam to klukům doletělo. Jirkovi se hod povedl, ale bude to na Aleše stačit? To prostě není. Zase ne. Aleš porazil Jirku. Aleš hodil nějakých 151 metrů, Jirka 147. Jinak oba dva hody byly úžasný. Kluci, děkuju. Žebrota, jde to i dál. Hořkostně spíná, ale nedá se nic dělat. Zkušenosti promluvili. Aleši, seš dobrý horec. Děkuju ti. Tak, máme tady poslední disciplínu. Rádi bychom vám představili házení s krátkými pruty. 9-10 stop. Jedná se o řadu Extricator. Jak v tom základním provedení, tak i nový modely Extricator Plus. Pozval jsem si tady odborníky Petrse a Láďu. Jsou to kluci, kteří chytají s těmahle krátkýma prutama, jsou to specialisti na řeku, na Labe, takže ukážou, co v těch prutech je. Takže Láďa jde na to, má tady proutek 10-stopej řadu Extricator Plus. Je to absolutní novinka, takže uvidíme, kam s tím hodí a držím palce, ať je to co nejdelší vzdálenost. Zátěž máme nějakých 100 gramů? 90. 90 gramů, takže pojďme do toho. Málo kdo na začátku naší exibice tušil, co vše tyto krátké pruty dovedou. Lítalo to z nich neskutečně. Takže máme tady další pokus o hod.
Jedná se o prut extrikátor v dílce 9 stop s korkovou rukojetí. Tak uvidíme, co Jirka hodí. Zátěž je kolik? Nějaký... 100 gramů. 100 gramů. 28 vasec, uvidíme, co to umí. Tak a teď sledujte. Takže máme tady překvapení. Černej kůň. 9-stopej extrikátor, základní řada. Jedná se o prut v cenový relaci kolem 2000. Jirka s ním hodil s tímhle s tím navijákem 5000 nějakých 131 metrů. Takže je to další výzva, aby si zkusil hodit i Aleš, i Jarda Sekerka. Kolik? 131 metrů hopu, už je to. To je prdo. Hele! Jirka nastavil laťku hodně vysoko. Jak se s touto výzvou popere Aleš s Jardou? Alešovi to znovu letělo sakramentsky daleko, ale bude to stačit? No tohle je nějaká dlouhá procházka, tak kam až to dopadlo? Vidíte sami, jo? Jsme na 140. Kolik říkal, že s tím zhodil? Počkej, já se obuju, jo? Stoupnu si. Kolik říkal, že zhodil? Tak dobrej, opět prostě je vidět denně tu tvoji ruku, je vidět, že prostě zkušenosti tam jsou. Já jsem ti ještě neřekl, kolik jsem hodil. Já vím kolik, 139 metrů, já jsem to cítil. 140? Ne, 139. Takže já tady mám 10-stopej Extrikátor Plus, je to absolutní novinka. Mám na něj 5000 naviják. Tenhle ten proutek jsem si v poslední době rád osvojil, protože chytám na řece Labi, kde se prodírám různýma křovinama, není dost místa na nahození a podobně. Navíc potřebuju aspoň 3 libry, abych mohl odhazovat ve větších průtokách těžší zátěže. A tadyhle chceme zajít do extrému a mám tady zátěž 220, kde vyzkoušíme takový hardcore v tom nahazování. A chtěl bych vyzkoušet vlastně potenciál toho prutu, který si myslím, že má opravdu vysoký, takže bychom se mohli dostat na těch 80 metrů, což běžně na tom Labi potřebuju. Test pro všechny labáky. 220 gramů olovo na 10-stopém extrikátoru a Peters půjde s touto sestavou doplných. S tímhle prutem se nemusíte bát opřít ani do takové zátěže. Tak jsem docela překvapený. Myslel jsem si, že se dostanu něco málo za těch 80 metrů s 220 olovem. Nicméně do 100 metrů mi scházelo 6 metrů a ještě si to dneska určitě vyzkoušíme všichni, aby jsme se za tu stovku dostali, protože si myslím, že ten prut má potenciál na to, aby to odlítlo za 100 metrů. A pojďme se nyní také podívat, jak si povede Kuba, kterému dal Jarda jednodenní školu z nahazování a poskytl mu několik užitečných rad. Se mi podařilo vlastně hodit 132 metrů po radách Jardy Sekerky. Takže mám radost, jelikož jsem začínal na 115 a je vidět razantní zlepšení pro mě určitě. Takže máme tady zakončení dnešní exibice. Rád bych poděkoval klukům, co přijeli a zúčastnili se téhle akce. Vyšlo nám počasí, byla skvělá nálada a vlastně velkým překvapením byly 9 a 10 stopí pruty řady Extrikátor, jak ta nová verze, tak i ta původní. A tady kluci vám řeknou, třeba Peter, kam se až dostali, na jakou hranici, co ty pruty snesou. No tak já díky tomu Labi, vlastně, že jsem to chtěl, nebo chytám to na Labi, tak jsem chtěl vyzkoušet, jestli mi v těch větších prutocích budou držet i velký olova. Takže jsme to nazvali hardcore testem, kde jsme dali zátěž 220 gramů. První nához jsem měl 80,5 metru, což jsem se dostal za tu 80, jak jsem chtěl. Nicméně pak jsem to zkusil ještě jednou a dostal jsem se na 99 metrů. Potom to teda vzal do ruky Jirka a ukázal nám, že to, co jsem říkal na začátku, že ten prut má opravdu velkou rezervu, tak se potvrdilo a napálil to na rovných 110 metrů. Podařilo se mi to nahodit na 110 metrů a ty pruty mají fakt sílu. Za ty peníze to je špičkový prut, jak ty 9, 10 stopí, tak ty 12. Jsou to špičkový pruty a určitě doporučuji. Jiřa měl tu základní verzi v těch 9 stopách se 100 gramovým olůvkem hodil 131 metrů, což jsem vzal jako výzvu.
Říkám, to nemůžu nechat tohle, to přece nesmysl, že jo. Tak jsem si ten prut vzal a jako fakt jsem mu naložil a na to, že to je prostě 900 prut, jo, tak s tou 28 vlastcem jsem dokázal hodit 140 metrů s 900 prutem, který stojí 2000. Za mě pecka. Jo, za mě paráda. Takže díky všem a uvidíme se u dalšího dílu Carb Time. Mějte se skvěle. Čau. Ahoj. Ahoj Carb Time jesti. Nacházíme se v Praze na výstavišti a vedle mě nesedí nikdo jiný než ředitel veletrhu For Fishing Michal Sedláček. A já jsem tady, aby jsem se dozvěděl, co nového se chystá na příští rok, ale nejprve bych se Michale, ahoj. Ahoj Davide. Rád zeptal, jak jsi byl spokojený s minulým ročníkem, který proběhnul letos. For Fishing 2018 byl ve všech směrech rekordní. Jsem velmi rád, že se podařilo zaplnit 5 výstavních hal, 203 vystavovatelů, 12 zastoupených zemí a 30 vystavovatelů za zahraničí, opravdu velký číslo. Já jsem tady viděl potulovat se různý osobnosti, byl tady Alan Blair, byl tady Mike Picka, byl tady Max Nolet. Jak je náročný dostat sem takovýhle celebrity? Jsem rád, že všichni už berou For Fishing jako jeden z největších veletrhů v Evropě a proto tyto osobnosti k nám jezdí rádi. Jezdíš takhle do zahraničí, koukat se na zahraniční veletrhy a čerpat inspiraci? Ano, je to součástí mý práce a vždycky se nechám inspirovat, jak ty veletrhy dělají v zahraničí a vždy si něco malého z toho veletrhu přivezu. Kdybys mohl zmínit nějaký zahraniční veletrh, který ti imponuje třeba? Poslední dobou jsem navštívil veletrh Pontishow, který je v Maďarsku a je velmi na vysoké úrovni. Byl jsem ve Vídni nedávno. Tam je to menší výstava, ale pro kapraře taky hezký veletrh. Když se řekne v zahraničí dneska For Fishing, máš už nějaký zpětný vazby právě z okolních zemí, má For Fishing jméno dneska? Určitě a je to daný i tím, proto k nám jezdí ty vystavovatelé, jelikož o nás slyšeli a když kamkoliv přijedu a řeknu For Fishing, tak vystavovatelé už nás mají v podvědomí. For Fishing je tvoje zásluha taky v velké části samozřejmě. Ty se pohybuješ u agentury ABF, která je pořadatelem For Fishing od samého začátku? Přesně tak. Začal jsem jako odborný poradce, pak jsem se stal manažerem, teď jsem ředitelem a nevím, kam to dál ještě posunout, ale jsem rád, že veletrhu se daří a mluví o tom i ta návštěvnost. Možná by diváky zajímalo, jak vůbec dlouho trvá příprava takového veletrhu. Máš během toho roku vůbec nějaký volno, nebo prostě skončí jedna výstava a už připravuješ druhou? No, tak trošičku volno mám, i na ryby, na kapry se dostanu, takže za to jsem samozřejmě rád, ale jak si nakous, ta příprava začíná už prvním dnem, kdy veletrh skončí, tak už plánuju ročník další. Jak velký je třeba organizační tým veletrhu? Kolik lidí se na tom podílí, takových těch zásadních? Máme 5 lidí v týmu. Dobrá, pojďme se teda podívat pod pokličku a zkus nám prozradit něco o veletrhu, který se bude konat příští rok. Koná se v únoru, a teď přesně úplně nevím datum, by to začíná na Valentýna, myslím. Jo, začínáme 14. končíme 17.2.2019 a bude to opět PVA Expo Praha v Letňanech. Co novýho už můžeš teďka prozradit? Prozradím to, že veletrh nově bude v hale 2, 3, 4 a 5. Kapraře hlavně bude zajímat hala 3 a hala 4, kde se bude prezentovat stovka vystavovatelů, která preferuje lov kapru. A my už teďka můžeme slíbit, že další díl Carb Timeu vyjde někdy koncem ledna, to znamená těsně před veletrhem For Fishing, a já se s Michalem ještě jednou potkám a přeneseme vám úplně ty nejčerstvější informace z toho, co se tady pro vás chystá. Takže Mikey, já ti moc děkuju a vidíme se za měsíc. Přesně tak. Mějte se.